cenu přijde předat maminka Davida Stypky, Marie Stypková a jeho nejstarší syn Matyáš. Tak, prosíme. Dobrý večer. Dobrý večer, prosím. Prosím. Ahoj. Čau. Dobrý večer. Dobrý večer. Já ještě než to přečtu, tak bych chtěla jenom poděkovat těm, kteří tu cenu vymysleli. To je Milan Bátor, Aleš Honus a výtvarnice Šárka. Teď se nespomenu asi na příjmení. A chtěla bych říct, že si to nesmírně vážíme. A že jsem strašně vděčná, že jsem mohla být Davidová máma. A pořád jsem. Děkuju. Pokud to bude nesrozumitelné, tak se moc omlouvám. Jsem Davida. To byla taková veselá vsuvka. Takže cenu Davida Stypky získává skladatel, textař, hudebník, zpěvák, výtvarník a animátor Jura Bosák. Dobrý večer. Prosím. A teď mám mluvit. Já děkuju důvěře poroty a doufám, že byla dobrovolná, že si tady můžu na chvilku taky postát a převzít tohleto motivační prvenství. Moc mě to těší a já doufám, že zvlášť moji letití spoluhráči z toho budou mít asi taky aspoň trošičku radosti, protože to spolu táhnem dlouho vpřed, ale taky zpět, co si budem povídat. A někdy je člověk už takový trošku trudomyslný, když se mluvilo o babičkách, tak aby jsme zmínili to druhé pohlaví, že člověk někdy v sobě cítí takového trudomyslného dětka. Ale ono potom přijde něco, kdy opravdu ta muzika stojí za to a je to strašně fajn. Takže já jsem strašně rád, že tady tahle krychlička, aspoň doufám nějaký čas, až přijdu domů, podívám se na ní, tak si řeknu, neboj, dýchej a čaruj. Moc vám děkuju, muzám zdar, mějte se krásně, buďte zdraví. A třeba na nějakém koncertě. Děkujeme. Děkuju. Děkuju, paní Stypkové, moc. Gratulujeme. Já musím říct, je Jura Bosák je jeden z mála tvůrců tohoto regionu, který je podobně jako David Stypka naprosto nezaměnitelný a svérázný. Jeho autorská muzika se zejména v repertoáru kapel Expedice Apalucha a Dobrozdání rozpíná od rockových a bluesových žánrů až po čistě melodické hity. Bosák je znamenitý textař, zpěvák i skladatel a kumštýř, který kráčí časem bez potřeby upínat se na trendy. Takže gratulujeme. Ano.